Zeptám se, paní Káčková má další dotaz. Ano, já mám ještě jeden dotaz. No. Jenom mě zajímá, jestli vedení města nějak řešilo situaci, kdy prý naše městě končí služby lékárny. Ano. Ano, takže byl jsem kontaktován. Protože já to řekl přesně, došlo ke mně, že by mělo být tak, jak jste řekla, že by mělo ukončit fungování lékárna. Takže jsem zavolal lékárnici a ona mi odpověděla tak, že zrovna jsem vám dneska chtěla volat. Takže to je jedno. Takže paní magistra lékárny mě informovala, že vzhledem k tak, jak je nastaveno podnikání těchto zařízení, zdravotnických, lékáren a podobně, a neustále vznikají další požadavky na lékárny. Současně v době, kdy teda velice živ aktivně nebo agresivně působí některé lékárenské řetězce, ona není schopna konkurovat ani finančně, navíc, že se nachází v určité etapě života, kdy už nemá sílu si pořizovat ty předepsané technické prostředky, včetně digitálních receptů a další, a že hledá intenzivně cestu, aby v Lipčicích neskončila lékárna, ale chce buď najít solistu, nějakou soukromou firmu, která by to převzala, nebo se spojí s nějakým řetězcem, jestli by to nepřevzala. Současně jsem si vzpomněl, že pan Matoušek, který hodlá vystavět zde v prostoru shromaždiště svoje zařízení, že nám tady před nějakou dobou přednášel, že by v tom jeho zařízení měla kromě dalších nějakých lékařských specializací být lékárna. A protože pan Matoušek dneska provozuje lékárnu, myslím si, doktor Max to má u něj v baráku, tak jsem ho zavolal, jestli i on by nám svými zkušenostmi nepřispěl a nesehnal by nám teda někoho, kdo by, a dokonce jsem to řekl, aby se spojil s paní magistrou a přesvědčili a vytvořili nějaké podmínky nebo nabídku, jestli by to mohlo pod ním pokračovat. Například jsem mu řekl, že by se mohl stát jeho zaměstnancem, tak jsem se dokonce vymýšlel. Ono se mu to líbilo, paní magistře tedy zavolal, jednali spolu, nedohodli se a nezávisle na sobě mi oba zavolali, že on teda řekl, že ona nepřijímá jeho návrh na to, aby se stala jeho zaměstnancem. On sám, že provozovat Lipčickou lékárnu v těchto dnech nemůže, a že sám hodlá tedy v době vybudování projektu tam mít vlastní lékárnu, pravděpodobně pod řetězcem doktora Maxe, ten Max, a přislíbili jsme si s paní magistrou, že ještě ona na tom bude pracovat a že mi podá informaci. Tato informace je stará 3 týdny. To je moje všechno, co